Ako sa súťažilo? Hezky. Musím, že si to hezky užíval, tak jsem to chtěl. Ten výraz byl úplně o ničem jiným. Very nice. Prostě nebojím se nic, než jsem se stavl. Side chest, please. Guys, side chest, please. Nejlepší, Slováci už jsou problém. A ještě mluví divnou řečí. Hrudník z boku pro Čechov, aby rozumeli. Tomáš. Super. A dajte obi dvaja ještě triceps. Triceps, porovnajte se. A víš, ještě rozumějí, běž už do řití. Tomáš, na mě se nadu. Tak. Dobre, a ještě zrobte dvojitý biceps zpredu. Tak to udělají všechno, ty vole. Double biceps, please. Díbe mi mají. Ty oni mají palusky. Denis tě učil, no? Dobré chlapci, a ještě moc muskulár a tím pádem končíme. Víš, jak to bude. Tlačte, držte, Tomáš, zatlač to. Výborně. Dobre, a ešte si porovnajte zadky, lebo sa mi zdá, že ty máš lepší zadok, ako on. Thanks. Tomáš, ďakujem pekne. Ja ďakujem. Jdeme. Vytrápil som ťa? No. To už som nejde najvíc. Dobrý je? Počkaj, ešte raz ukáž, že by som videl, že aké číslo. To je trojka? Nie, to je jednotka. Zlej. Môžeme to robiť. Ale k tomu len ešte nie.